většina těch vizí, které mám, jsou dost šílené, některé jsou takové jako napruč podniky. Můj takový jako napruč podnik největší byl asi zatím jako spolužitek, kde jsem si lámala zuby zhruba rok a půl. A většina těch seminářů jsem na začátku chtěla jako zmlacená, protože může fungovat jinak než ženy, protože většinou takhle sedí. Mám se mi nic neptu. A na začátku chodili muži, kteří ani věděli, na jaký kurz jdou. Věděli si to až těsně před tím recepční. A to víc tam takhle jako seděli. Teda řešili úplně jiné věci, takže jsme to začali komunikovat, že k tomu úplně jiná komunikace. Snažili to jiné vedení toho kurzu, už to bylo mi na poslední, co říkali. To ale, že nám takhle neříkáte, že jo? A já říkám, ne, neříkám, ale je to třeba, vy jste to samozřejmě svými všímači navnívali tak, jak třeba, že něco jinak. A no, ty už právě docela dlouho se nám stávalo, že ženy přišly na ženské kurzy, a když jsme to po půl roce, když dostávali od těch žen benefity toho kurzu, skvíceli, že jo, užívali si, tak si říkali, a já bych mu taky první něco udělat, a začali chodit na ty. A pak se sešli doma, byli prostě oba dva vykulcíček, když mohli zpovídat o úplně jiných věcech, aniž by se vyčerpávali tím vysvětlováním. No, to bylo jako klíčové.